Žádná čísla nově nakažených, žádné testování, žádná rizika. Tak na takovou dovolenou se letos těší většina Čechů. Objevují se ale onemocnění, která vzbuzují nervozitu. Po opičích neštovicích je to lepra, kterou hlásí hygienici na řeckém poloostrově Pelopones a také cholera, která se objevila na Ukrajině. No a nejen o tom, co nás v letě může počka, potkat, si teď budeme povídat s epidemiologem Romanem Primolou. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Začněme tím případem lepry, která se objevila na řeckém ostrově Polopones. Dříve byla označována jako malomocenství a mluví se o ní jako o vlastně nejděsivější nemoci středověku. Máme z ní mít teď obavy? Já myslím, že nikoliv tady ten kontakt musí být skutečně dlouhodobý a víme historicky, že třeba princezna Diana se potkala s lidmi z těch leprosárií, což byla vlastně speciální zařízení, která sloužila k léčení té lepry, vyskytovala se v Indonésii, v Číně a podobně. To znamená, toto není úplný problém současnosti pro nás. Jak se tedy lepra projevuje a jak se jí můžeme nakazit? Je to otázka dlouhodobého kontaktu, protože vlastně původce tohoto nemocnění je mykobakterium lepré, tak je podobné jako tuberkulóza v tomto slova smyslu a ta schopnost nakazit se je opravdu při dlouhodobém kontaktu, takže nikdo nemusí mít problém, když podá ruku člověkovi, který lepru má. Je to otázka v podstatě ztráty citlivosti a dalších příznaků, které s tím souvisí. Kud by se někdo přesto bál, je tu nějaká prevence, možnost očkování nebo nějaký způsob, to, jak se vyhnout? Tady nemáme možnost očkování a v podstatě ty případy se řešily. De facto izolací, aby nedocházelo k dalšímu šíření. Stále je tu s námi také COVID. Největší část Čechů letos tradičně míří do Chorvatska, jaká je tam aktuálně situace a jsou nějaké obecné třeba pravidla, jak se, jak se vyvarovat covidu, třeba, že si nikde s někým nebudeme podávat ruku a podobně? Je snaha vytvořit nějaká pravidla už dlouhodobě, ale ono se ukazuje, že varianty omikronu jsou poměrně vysoce infekční a v podstatě, kde kdo se může nakazit, vidíme to v těch azijských zemích, kde byla velmi přísná opatření, jako Korea, Čína, přesto tam k tomu šíření dochází. A teď v těch posledních dnech vidíme určitý nárůst i u nás, byť to není samozřejmě nějaké dramatické číslo, ale reprodukční číslo den zpátky, tak jak bylo poslední. Publikováno bylo 1,14. To znamená, vidíme, že tady určitý nárůst je a i v té populaci vnímáme nějaké případy. A to, co se děje v poslední době, tak je výskyt vlastně nové varianty Omikronu, která se vyskytuje ve Spojených státech, která má číslo BA212. A tato varianta už se dostala i do Evropy, to znamená, můžeme čekat, že tady zase bude nějaká Omikronová varianta, která se bude šířit. Pane profesore, mě by zajímalo, jak to teď je a bude s očkováním, protože ono se nedávno říkalo, že se nemáme očkovat tou třetí, čtvrtou dávkou, aby jsme počkali na ty lepší nové vakcíny. Tak je to ještě vůbec ve hře? Budeme se ještě nějakým. Já mám třeba jenom dvě dávky, tak jestli mě čeká nějaká třetí, nebo jestli už se na to vám vykašlo? <laughs> tak třetí dávka měla poměrně velký význam. E, viděli jsme, že tam ta ochrana vlastně v té probíhající epidemii byla poměrně značná. Teď jsme byli v takové klidové fázi a tady e, myslím si, že teď se vede velká diskuze, jak se čtvrtou dávkou dominantně. U té třetí velké pochybnosti nebyly. U té čtvrté se diskutovalo, jestli ten imunitní systém už nereaguje trochu tak, že je to pro ně opakovaná záležitost a ta odpověď je nižší než vlastně v těch prvotních dávkách, ale ukazuje se, že bychom na podzim mohli mít vlastně dvojkombinaci, která je jak proti variantě Delta, tak proti variantě Omikron a to by bylo asi to, co v tuto chvíli je optimální, takže tady tato dávka by přicházela v úvahu. Takže na podzim. Na podzim a zatím ale to, co je jaksi mezi řádky nebo to, co se ví, tak nemusí korespondovat s realitou. Uvidíme, jakmile to bude oficiálně deklarováno, že ta vakcína je k dispozici. Já bych se ještě vrátil k tomu covidu v zahraničí. abyste jste zmínil varianty z USA. Pak je tu Portugalsko, kde se šíří Omikron s so označením BA4, ba 4BA pět. Ten nárůst je tam podstatně rychlejší než u nás, tak je lepší se možná v letě této zemi a jim okolí vyhnout? Tak ono to bude narůstat v jednotlivých zemích a tak, jak tady vidíme určitou sezónost, tak já si myslím, že ty prázdninové měsíce nebudou až tak dramaticky ohroženy, ale někdy už od 15. srpna, jak jsme to viděli v těch předcházejících letech, bude docházet k nárůstu a to se bude týkat zase podle mého většiny zemí. Takže ono asi nejsou v tuto chvíli nějaké země, kam by se doporučilo najet kvůli právě Omikronu nebo obecně kvůli covidu. Počet nakažených roste je i u našich sousedů v Německu, tak je tam to ten porychlejší než u nás. Je to vlna, která se potom odrazí právě i na číslech tady v Česku, nebo to tak nemusí být? E, vidíme, že ta vlna nepřichází jakoby jednorázově ve stejný čas ve všech zemích kolem a některé začnou dříve, o to zase dříve skončí, protože ty zákonitosti tam jsou poměrně zřejmé, jakmile se populace vlastně dostane do kontaktu s tím novým virem, tak určitou dobu trvá, než tam vlastně poklesne počet vnímavých osob a tady máme problém ten, který nás samozřejmě trápí, že covid nezanechává nějakou dlouhodobou imunitu, je to respirační patogen a bohu že zanechává podstatně kratší imunitu i než klasická chřipka. Takže proto budeme exponováni těm vlnám, ale neměly by to být vlny takové, že budeme nějaké velké izolaci, prostě bude to respirační nemocník, které tady je. Další nemocní, které zbuzí pozornost, tak jsou zmíněné opičí Neštovice a teď také cholera, která se objevila na Ukrajině, tak je to pro nás nějakým strašákem? Tak opičí neštovice se na počátku jevily jako poměrně značný strašák, protože nás to vyděsilo, že se vlastně šíří mezi lidsky a když se podíváme na čísla celková teď ze světa, tak je tam asi 1110 případů. Poslední číslo nejvíce postižená Anglie, právě ty jižní země jako Španělsko, Portugalsko, ale ukazuje se, že je to naprosto dominantně v komunitách homosexuálních a to šíření tam bylo na festivalech, takže nemyslím si, že v tuto chvíli je nějaká velká obava, že by se to šířilo plošně populací. Co se týká té cholery, tak to je logické vyústění v podstatě konfliktů, protože to je otázka skutečně totálního zrušení veškerých hygienických opatření. Cholera existuje na světě dlouhou dobu ve středověku jsme se s ní potkávali, ale ona nevyzmizela. V současné době říká se, že máme kolem milionu až pěti milionů případů ročně, byť se jich hlásí zlomek a je až to tisíc nebo 120 tisíc úmrtí a zase paradoxně, že v těch systémech hlásných je asi jenom 857. To znamená, ta podlášenost je obrovská právě protože je to v zemích, kde ty systémy moc neexistují. A Ukrajina logicky v té oblasti Mariupolu, kde neexistuje vlastně nic, tak se dostává do situace, kdy tam není možné získat vodu, která by byla nějakým způsobem ošetřená a to je vlastně hlavní zdroj té nákazy v tuto chvíli. Pane my vám děkujeme za rozhovor a přejeme vám hezký nový den. Děkuji za pozvání. Nashledanou.